Ahoj, já jsem Maki a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme escape, kde budeme utíkat tady od voskovky, pastelky, nevím, co to je, asi voskovka to je. A můžete si tady hned na začátek vypnout první osobu, což já dělám, protože já se chci rozhlížet prostě všude okolo a ta první osoba se mi fakt nelíbila. Už jsme měli teďka minulá, prostě nelíbila se mi to. Venda nevím, jestli má, nebo nemá. Ne, já jsem se taky vypl, protože je to taky nepříjemný. No, chcete se prostě rozhlížet, mít větší rozhled a prostě to chcete vidět. Vidíte, tady jsem já. No nic, jdeme dál. Ne, Maki, to seš ty, noob. To měl si takhle vypadat. A tady jdem otevřít. Zvuky tam jsou, ale nejsou extrémně nahlas, ale tak myslím si, že to vám asi jako nevadí. Oh. Dobře, tady jsou nějaký teda voskovky. Můžeš mi říct, kde se vůbec nacházíme? Mě by spíš zajímalo, kde je checkpoint nějaký. Jako no, máme level 2, jo, ale že tady není nakreslený nebo něco takový, jo. A nevím, proč tady jako zase láva v baráku nebo v místnosti v chodbě. A totálně tady je dokonce i stůl, který by asi pravděpodobně měl být dávno schořelej a vlastně ty ostatní věci taky, ale to je jedno. By mě zajímalo. Ha, trojka, třetí, takže není je neviditelný prostě. Je neviditelný. Kreslíte rádi voskovkama? Já třeba jsem to až tak jako nemusela, jako jo, je to hezký, když tam pak dáváte v podstatě tu vodu a vlastně to tam nejde do toho místa, jo, tak je to mega cool, ale jako teďka jsem slyšela dokonce i zvuk na ten checkpoint. Jo, ale já jako taky. Nebylo to nikdy, co mě bavilo, tak je to ořezávat je, jak to prostě dělá takový ten až takový bordel. Tak to se mi líbilo, jo, ale jako není to zrovna jako něco, čím jsem jako ráda kreslila, no. A divně vlastně. To smrdí, nebo pak vám smrdí i ruce a takhle. Ale jako, co se mi líbilo, tak ořezávat, to bylo asi jako jediný, jo, ale kreslení moc jsem s tím jako nemusela. Já jsem přiznal, že mě spíš to vůbec nebavilo s voskovkama, protože vždycky udělají takový jako divný povlak prostě, ten vosk, že jo, to No jasný, a není to takový i, nebo takhle, musíš najít fakt dobře. Ježišmarja. Venda očividně umřela, celkem zajímavé. Musíte mít dost kvalitní voskovky, abyste měli krásný ty voskovky, nebo když něco nakreslíte, jinak to je takový hrbolatý, hodně čárkovaný a tak. Nebudu se teda dotýkat, protože nechci vidět, jak umřu. Stůj. Jo, aha, on čel za náma. No. A odkud? No prostě zezadu najednou s tou spavne, ale teďko se mi nespavnul. Jo, mě jo teda, znova. Já ho tady nemám. On je celkem rychlej. Aha. A teď už tam to. Okej. Okay. Ale i tak si dám jako zvuky víc nahlas, takže chvilku. Je. Yeah. Tak, zvuky máme zvýšený. Ojožiš, to je hezký. A jako vem si, že teďko to jsou jako spajky. Jo. Slyšíš to? Když půjdeš po ty. No ten kov? Jo, to jo, to co jsem souvisl. To je mega cool. No to je až teď. Tak to je mega cool. A nebo když vyskočíš. Jo. A než já to po každý, jenom třeba každý druhý, každý třetí. Dobrý, taky fajn, já mám ráda takovýhle detaily v podstatě, ty zvuky a tak, ale to si myslím si, že jste si už všimli. A jdem spadnout. Jdeme do další šanem za Vendou. Já mu věřím, že určitě najde správnou cestu, protože většinou to tak bývá, já většinou jako, no tak už bych byla ztracená. Ty většinou vůbec nevíš, no, to je pravda. To jo, většinou fakt nevím, no. Pravda. Občas se mi to povede, ale fakt jako zřídka. A zase láva, ty vyklad tady prostě, ten barák celý, já bych třeba nechtěla mít lávu v baráku. Jste v Minecraftu ji tak udělám vážně? Třeba u baráku, no jako jo, třeba u baráku ji v Minecraftu dělám, aby tam hezky svítila, že jo. Dobře, zvlášť tak, když tam máš u toho Minecraftu, máš tam to i dřevo, no, tak ti to hned no, chytne, to ne? Ano, přesně tak, to je velice, velice dobré. To věřím, počkej, ty si vezmeš voskovku tady. A my poběžím jako rychle. Jakou má, ne, to si vezmeš pití. Aha, juice, tak to je blbý. Počkej, a teď já, teď moje apostola. Maki, mě tady chybí bloky. Bloky? No. Já nevím, já tam teda všechno. Já tam nevidím prostě některé věci. Tak to je celkem blbý. A my, kdybychom běželi dokola, ale běžíme takový jako takovýho hada pomocnýho. Já už jsem teda na konci, takže jsem v cíli. Řekněme, že jako tyhle ty trasy. A jdeme dál. Jinak čím jste si, že ty květinače vypadají taky trochu jak boskovka, nebo ty kytky, jak jsou takový utíplý nahoře.
A tohle to jsou klasický u nás voskovky, jako klasický. Mě by zajímalo, proč ty voskovky mají přesně takhle vždycky ten obal, vlastně za který vy ho držíte, a má tam přesně takhle ty dva černý pruhy na začátku a na konci. No jasně. Hele, já nechci říkat, ale mi tam fakt jako chyběly ty bloky, že jsem opravdu nevěděl, na co mám skákat. Teď dál už to teda vidím, nějak jsem to teda odhadl, ale jo. Jsem tady, konečně. Tak super, tady jste přeskákej. Teďka tady máme zabíjející, vlastně to jsou krvelační voskovky, to asi ne. Ježišmarja. Teďka jak to udělalo takovou tu ránu, jak kdybyste dali pěstí do toho. Do nějakého toho. A tady máme vosk. Já nevím, třeba já mám ráda, jako vosk nemám ráda. Třeba když ve svíčkách máte vosk, jo, tak on pálí. No, neskoušejte to, ale pálí to, když je jakoby, že jo, rozehřát. Ježiš, zase za mnou jde ta voskovka. Mě to vždycky jako bavilo právě, teď je modrá ale. To já nemám, a jo, to já moc ráda nemám. Nebo je mi to i nepřímý, když to na mě jako omylem kápne, nebo takhle, jo, nemám to ráda. Ale obecně vosk, sakra, kdo by myslel vosk? To já nevím, ale jako já to měl fakt jako malej, jsem vždycky strkal prsty do toho právě od svíčky, vosku, vždycky jsem se do toho strkal. Sestra. A hrozně jsem měl rád, když jsem měl prostě ten prst obalený tím voskem, třeba 4-5 vrstev jsem si vždycky dával. Ještě si řekl moje sestra, vždycky na celou pazuru. Třeba, na co si vzpomínám, jo, ještě nějaký třeba film nebo seriál ohledně vosku, možná vy jste to asi neviděli, jeden ze starých simpsonovských dílů, tak je tam nějaký festival a Homer jí strašně pálí jídlo a pak tam jsou fakt jako chili papričky, který totálně, kdyby byly fakt jako zlávy vytáhnutý. A oni samozřejmě vsázeli, že to jako Homer nedá, no a on samozřejmě nedal. Na poprvý, okay. Ale pak si nalil vosk ze svíček do držky a dal to. Dobře, hej, čiž to je nový něco, ty si děláš cestu svojí. To vypadá svojí. Jako nehet. Nehet? Já nevím, teďka to vypadá divně. Ježiš, to je taky divný tvar. Jdeš furt nahoru. Já nevím, já myslím, že mám jít nahoru. Ale nechci nic říkat, ale občas to strašně divný tvary. Jo, to je pravda. Ale dobrý, jako dobrý. A tady máme, jako můžeme mít pomodrý, ale ok, tak třeba pomodrý, jo, prostě nic. No takže chci říct, že tam je třeba díl prostě s voskem, kdy Homer si ho dá do pusy a jo, vy jste si měli najít správnou tu cestu, jo, tak. Takže po červený teď? Teďka po červený, ano. Dobře, tak jdeme po červený. Jdeme po červený, Venda si to musel na mě počkat, jako jestli opravdu je to červená, je mi to jasný, no, ale nevíš, byla že to jo? Červená, no to je jako chápu. Hele, tady opět, jinak všem se že my vlastně tady procházíme ten barák jako šachtama, to je takový divný, ne? To jo, zase je po nás, teďka žlutá. Tak jsme asi ty myši, víš co? Jo, myši, tak to máme celkem komfortní to, že tady máme udělený přímo jako ty tunely přímo pro nás, jakože ventilečkou. Tunely, a jsme na konci a tady mi taky chybějí schody. Já tady mám jeden a pak druhý. Tady prostě schody nejsou. To podle mě už byl ten týpek, který to tvořil, tak byl línej tam ty schody udělat a my jsme jako na konci, jo, jako pak. Tak dobrý, máme teda trofej, tady si zase můžete blbnout. A tamhle vidíme vlastně ten barák, pojď se podívat, Vendo. No, když počkej, jakej? No tady vidíš celý to obíčko, jak stavil. Jo? Čum na to, prostě, to je mega hustý, jak to vidíte občas, když to je strašně, není to daleko, ale je to hned vlastně tady blízko. A jako není zakrytý nebo tak, takže tady vidíš úplně krásně, jak tam i třeba prostě jdou ty lidi, jo, tamhle máte prostě malinkýho človíčka, byl tady předtím i tady, mega cool, jako nebylo to špatný, ale myslím si, že s těma voskovkama by to šlo udělat i jako líp, ale jako nebylo to špatný, myslím si, že jako jednoduchý, tak to bylo jako fajn. Že jo, Vendo? Jo, přesně tak. Přesně tak. Budete to mít v pověstku videjka, my se uvidíme u další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.